Teď si stanovíme kationty v půdě. Mám tedy vzorek půdy, mám destilovanou vodu, odměrný válec, konickou baňku, váhy, špičky, automatické pipety a několik roztoků. Roztok kyseliny chlorovodíkové, krevní sůl a tiosíram gaselní. Nejprve do konické baňky odvážím 20 g půdy. Váhy zapnu. Položím konickou baňku a vytéruji na nulu a navážím 20 gramů. Po navážení 20 gramů váhy vypnu a přidám 50 ml destilované vody, kterou odměřím pomocí odměrného válce. Vezmu si automatickou pipetu na 10 ml, mám ji nastavenou na 5 ml a přidám tedy 5 ml 10% kyseliny chlorovodíkové. Na okyselení roztoku. Po přidání kyseliny chlorovodíkové zašpuntujeme a odneseme na třepačku. Baňku umístíme na třepačku, třepačku zapneme. Nastavíme hodnotu 150 a necháme 2 minuty třepat. Po třepání je potřeba suspenzi přefiltrovat přes jednoduchou filtrační aparaturu do kádinky. Ve filtrátu si stanovíme vápník pomocí plamenové zkoušky. Máme tu náš filtrát, máme kovový drátek, sirky a kahan. Zapálíme kahan. Drátek namočíme do našeho roztoku a vložíme do plamene. Pokud náš filtrát obsahuje vápník, tak můžeme pozorovat cihlově červené zbarvení plamene. Vidíme, plamen se nám barví a můžeme usuzovat, že tady náš vzorek obsahuje vápník. Po plamenové zkoušce si filtrát rozdělíme do dvou zkumavek. V obou zkumavkách budeme stanovovat železo, nejprve pomocí krevní soli v jedné zkumavce a ve druhé zkumavce pomocí tiokyanatanu draselného. Budeme používat automatickou pipetu nastavenou na 1 ml. Nasadíme špičku a do první zkumavky přidáme 1 ml kyseliny chlorovodíkové. Špičku odhodíme. A přidáme do stejné zkumavky 1 ml krevní soli. Opět špičku odhodíme a do druhé zkumavky přidáme 1 ml tiokyanatanu draselného. Zkumavky vyndáme a porovnáme barevné zbarvení. Tady mám tedy ty dvě zkumavky, ve kterých jsme stanovovali množství železa. Mám první zkumavku, do které jsme přidávali kyselinu chlorovodíkovou a krevní sůl. Vidíme, že se nám zkumavka zbarvila do modra, vznikne nám tam berlínská moč a to je důkaz pozitivní na železo. To samé máme pozitivní důkaz ve zkumavce s tiokyanatanem draselným, kde máme zbarvení červeno-hnědé. Oba tyto důkazy jsou pozitivní na železo. Teď si ještě stanovíme anionty po kationtech. Budeme opět potřebovat náš vzorek půdy, automatické pipety, destilovanou vodu, konickou baňku, odměrný válec, špičky, 5% roztok kyseliny dusičné, uhličitan stříbrný a chlorid barnatý. Do konické baňky si navážíme 20 gramů našeho vzorku.
straňkovou váhu vytérujeme a navážíme těch 20 gramů. Po navážení 20 gramů přidáme 50 ml destilované vody, kterou odměříme odměrným válcem. A pomocí automatické pipety nastavené na 5 ml přidáme 5 ml 5% kyseliny dusičné. Zavíčkujeme a dáme na 2 minuty třepat na třepačku. Pro třepanou suspenzi je potřeba přefiltrovat přes klasickou filtrační aparaturu a následný filtrát rozdělíme do dvou skumavek. Filtrát máme rozdělený ve dvou skumavkách. V první budeme dokazovat sírany a ve druhé budeme dokazovat chloridy. Do první skumavky přidáme 2 ml kyseliny chlorovodíkové. Mám nastavenou pipetu na 1 ml, proto přidávám dvakrát a 5 ml chloridu barnatého. Do druhé skumavky přidám 1 ml 5% kyseliny dusičné a 5 ml dusičného stříbrného. V první skumavce jsem tedy přidávala kyselinu chlorovodíkovou a chlorid barnatý. Vidíme bílé zbarvení, což je důkazem síranových aniontů, protože nám vzniká sraženina síranu barnatého. Do druhé skumavky jsem přidávala 5% roztok kyseliny dusičné a dusičná stříbrný. Zde také vidíme bílé zabarvení, což indikuje sraženinu chloridu stříbrného, takže nám oba dva testy, jak na sírany, tak i na chlorid, vyšly pozitivní.